Ahoj, tímto dílem začíná seriál o mojí nové hračce. Nezapomeňte si dát odběr, ať nepřijdete o další díly. Videem vás provází Mirek. Tak se podíváme, co je v bedně. Český návod. No teda, to je mazlík. No to je něco. Rodiče k tomu dali. No. Tady máme něco, zatím nevím čemu. Tady něco. A ještě tady to k tomu je. Tak to je všechno. Tak to necháme tam. Tady to je. Jsou vlastníky. No, co je tam dál? To jsou ty přídavné nože. Trošku to uničili. Nevadí. No až to pojede, tak se to stejně pošoupe. No, tak to je pěkný. To je pěkný.